v letošním roce se otvírá nová ski touringová cesta, která vede přes 5 lyžařských středisk. Začíná v lyžařském středisku Kačberg, z Kačbergu jde potom do Inakremsu na Turachahöhe, potom na Falkat a ta touringová, ski touringová cesta končí v lyžařském středisku Bad Klenkirchen. A jak si takovou věc může představit člověk, který normálně v Čechách běhá na běžkách nebo jezdí v Rakousku na sjezdovkách? Na ski touring potřebujete speciální equipment, potřebujete speciální lyže, jsou to lyže s pásama, potřebujete ale samozřejmě i znalosti, zkušenosti. Tu ski touringovou cestu z Kačbergu do Bad Klenkirchenu nezvládne začátečník. Jednak jste každý den 6 hodin na cestě, to znamená, že potřebujete již své ski touringové boty, své lyže, už to musíte mít vyzkoušené a jednak musíte se vyznat v terénu, musíte vědět, jak se jezdí v hlubokém sněhu, jak se šlape, jak se chodí vlastně na těch lyžích s pásama. Takže to nemůžete srovnávat s běžkama, nemůžete to srovnávat s klasickým lyžováním na sjezdovkách. A to znamená, že já si to u vás můžu, myslím, u vás v Korutanech objednat? Samozřejmě. Někoho, kdo mi to půjčí a kdo se mnou půjde? Tuto stezku by měl absolvovat člověk, který se již ski touringem zabývá. To znamená, tento člověk má i svůj vlastní equipment, má svoje lyže, svoje boty. Ale půjde s vámi, pokud to máte a odhodláte se nebo chcete tuto cestu, tak samozřejmě půjde s vámi guide nebo průvodce nebo instruktor, který vám vše ukáže, který vás bude po celých 5 dnů doprovázet. A mohli byste jenom trošku popsat, jaká je toho náročnost, to znamená, jestli... Střední až vysoká. A jsou zde... To znamená, že je potřeba lano, ledovce, skoby, cepíny? Ne. Ski touring, tady tato cesta je pro střední až dobrou kondici a nepotřebujete mít žádné speciální lana, cepíny. Ta stezka je zvládnutelná s normálním klasickým equipmentem, který je zapotřebí na ten ski touring. Proč bych měl jet zrovna do Kačberku a absolvovat tuto túru, když všude okolo vás je spousta prostě takový kopci jako Gossglockner, Ankogl, jako Bertal? Ano, to je výborný dotaz, protože tato túra je speciálně připravena přes místní centrálu, která se zabývá těmito nabídkami. Je to ta samá firma, která je i rezervační centrálou pro náš známý Alpsko-Jadran trail, který vede pěší túra, která vede od Grossglockneru k moři. A tato cestovní nebo tato rezervační centrála přesně ví, co potřebuje zákazník, klient, host, který vlastně rezervuje tuto cestu. To znamená nejenom kartografie, nejenom převoz zavazadel, ale i doprovod. Získáte veškeré informace, máte k dispozici svého průvodce, který vám nejenom představí tu trasu, ale povykládá vám o zvicích, o regionu, o geografii, o kulinárních nabídkách. To znamená, je to zážitek. A ještě se nemluvá ubytování. Spousta lidí má obavy, jestli bude bydlet buď v nějakém luxusním hotelu, nebo naopak ve společné noclehárně. To ubytování je vždycky v těch lyžařských střediscích. To znamená Kačberg, to znamená Inakrems, to znamená potom Turachahöhe, Falkat a Bad Klenkirchen. A jak vy víte, v každém lyžařském středisku máte všechny kategorie ubytování. To si teda jako host můžu vybrat. Můžete si samozřejmě vybrat. Co nenabízíme, jsou ubytování na horských boudách, protože tyto horské boudy na zrovna této trase jsou v zimě zavřené.